Kde začínáš? Ježiš, to mám taky, ty vole. Co na to říkáš? Je to úplně na hovna, to nám líp, ty vole. Vlastně teď už já, ty vole, jdi do hovna. Yes! Pojď, vole! Zabej se, vole! Nešel tady, nešel. Na sebe, vole. Od sebe. Ne. Kurva, kdy to začne, ty vole? Dané, vole, máš tady soupeře na place, vole. Vole, to je umí hovna, jsi ho to všechno učil, jo? To máš všechno pod jedním. Máte to od něj? Jdi, ne, vole! Dá ti do něj. Zabej se! Čekej, vole, co jí u mě natáčí? Seš nula, seš nula! Kurva, jak jsem opadl, jako to zapomněl. Seš nízka, vole. Sun of the bitch. To by taky, vole. Já už je v prdeli, už je v prdeli, aaaah. Dan vyhrál. Dan vyhrál, to je se stoupil. Víte, hand winner! Yes! Tam prší, ty vole. Tak, do prdele.